Rezidence primátora byla zřízena v budově Ústřední městské knihovny, kterou ve 20. letech postavila Pražská městská spořitelna. Budovu následně darovala městu a vedle rezidence a knihovny zde sídlí také divadlo Říše Loutek a galerie hlavního města Prahy. Každá instituce má však vlastní vchod. Za strohou budovou, vyzdobenou jen balkonem se 6 alegorickými postavami, se skrývá v té době špičkově vybavený a víceúčelový objekt. Přicházející hosty do jednotlivých pater přepravuje krásný prosklený výtah s koženými sedačkami. Architektem budovy a umělecké výzdoby je František Reuth. Interiéry jsou vyvedeny ve stylu Art Deco. V prvním patře se nachází reprezentativní prostory pro nejrůznější slavnostní účely. O patro výš je pak byt primátora. Význam rezidence vzrostl po poničení části staroměstské radnice při Pražském povstání. Ale i po obnovení radnice zůstala trvale rezidence dějištěm řady oficiálních akcí primátorů. O prostorách rezidence si budeme dnes povídat s mým kolegou a vedoucím oddělení protokolu a zahraničních vztahů Martinem Churavým. Ahoj Martine. Ahoj Vítku. Prosím tě, jaké akce se vlastně v rezidenci vůbec konají? Tady se koná přes rok poměrně hodně akcí. Některé znáš velmi dobře, jako třeba tiskové konference v dámsko-pánském salonku. A moje nejoblíbenější akce jsou například tradiční novoroční číše vína s diplomatickým sborem nebo tradiční vítání prvorozených pražských občánků či oceňování jednotek integrovaného záchranného systému, které se konají v tom nejhonosnějším a nejreprezentativnějším sále zde v prvním patře primátorské rezidence. Jak se protokol podílí na akcích, které se v rezidenci konají? Ta přípravná fáze skoro každé společenské akce, která je neviditelná přítomným hostům, se odehrává zrovna zde, v takzvané pasáži. A když primátor dorazí do budovy a ještě předtím, než vstoupí těmito dveřmi do velkého sálu, to je naše poslední šance dát mu ještě nějaké praktické instrukce a pozměnit případně koncept celé akce. Je třeba vhodné panu primátorovi sdělit, kdo jsou zde čekající hosté, jakou řečí se tam uvnitř hovoří, nebo má-li některého z významných hostů jmenovitě zmínit. Za dveřmi je tedy hlavní sál, kde se vše odehrává. Správně. Tak se pojďme podívat. Martine, jak takové události tady v tom sále probíhají? Ta formální část naprosté většiny společensko-kulturních akcí se odehrává zde, ve velkém recepčním sále, odkud také pan primátor pod bedlivým dohledem zde zvěčněného prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka hovoří ke zde přítomným hostům. A my se právě teď nacházíme v takzvaném hudebním salonku, odkud se právě díky perfektní akustice a tomuto překrásnému zlatému stropu line hudba z klavíru do přilehlé recepční síně. My procházíme zimní zahradou, abychom vstoupili do jídelního sálu. Jak už název napovídá, v jídelním sálu se konaly obědy a večeře. Po jejich skončení se potom dámská část osazenstva odebrala do citronového salonku na čaj a pánská část osazenstva do hráčského salonku na digestiv. A mimochodem už za první republiky znali naše předkové důmyslná výdejní okénka. Tak, aby se služebnictvo nepotkalo s hosty rezidence. My jsme se přemístili do hráčského salonku. Martine, jaké slavné osobnosti tento salonek anebo celou rezidenci navštívili? Konkrétně tento salonek, kterému se rovněž přezdívá kuřácký, si z nějakého neznámého důvodu oblíbil i prezident republiky pan Miloš Zeman. Ale já velice rád vzpomínám například na památnou návštěvu věhlasného architekta Santiago Calatravy, či na návštěvu parmského vévody, nebo dokonce na návštěvu jeho svátosti tibetského dalajlámy. A tak si na jejich počest pojďme dát jednu partičku. Proč ne? Rezidence má svá zákoutí i tajné vchody. Jedním z nich je právě tento.
Podle dobových drbů právě tudy vodila manželka prvorepublikového pražského primátora Baxy dovnitř své milence. Tak to by mě zajímalo, k čemu se ten vchod používá dnes.